Ne, kamu? Pohoda, je tam, prostě je tam gól, jakože chtěl jsem nahrát, on si ho tam srazil podle mě sám, ten jejich back. Já mám za tenhle ten zápas už splněno, jo, dal jsem gól a prostě to se taky často nestává. A máme tady bitku, nemám vůbec problém. Šimek, pojď, když už nemůžeme vyhrát klasicky na góly, dámy a pánové, tak prostě jim tady aspoň rozbijeme ksichty. No tak, yes, hů, ty vá, ten byl dobrý tady cepon. Hala, hala, hala. Vdebem. Pojď zpátky, ale. Dobře, gol. Kámo, já si dal vlastně. No tak. Yes! Ne, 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 ne. Tohle je bomba zápas, ale úplně. Jako mrzí mi to. Kámo. Jakože jsem tam skočil, jo, takhle. Tak neplatí, jo. Pff. Tyve, to by mělo mé platit, kámo. To byl nádherný gol, podle mě, upřímně.